Druhé finále futsalové ligy začala lépe Chrudim, která vedla od 8. minuty zásluhou Rodriga Taverny. Teplice vyrovnali až po přestávce, když spolupráci s hrajícím trenérem Živou zakončil Carlos Alberto. Zápas tak musel až do prodloužení, v němž rozhodla dělovka Romana Mareše. Chrudim po výhře 2-1 srovnala stav finálové série. Potom už v tom prodloužení oba týmy už prostě měly málo sil, vzhledem k tomu, že se hrálo vlastně před dvěma dny rovněž stejně těžké utkání a prostě asi ta vůle, že jsme za tím šli. Druhý poločas jsme se zvedli, ale prostě jsme prohrávali 1-0 a proti takovému soupeři jako Chrudim se to hrozně těžko otáčí a prostě Chrudim zaslouženě vyhrála, prostě myslím si, že byla lepší a my prostě musíme zlepšit ten vstup do utkání, to je špatný.